začal jsem jezdit asi je tomu rok a nejsem z těch, kteří by nějak extra riskovali. Jako většinou si vyhlídnu nějaký osamělý vlak, který stojí a spolu s ním se hezky rozjedu a když on zastaví, tak já taky zastavím a rozloučíme se spolu. Žádný nějaký extra risk v tom není. Jednou se mi podařilo teda naskočit do vagónu, kde bylo dřevo, kde byly velké kmeny, tak tam to cestování nebylo úplně pohodlné, ale naposledy tam byl nějaký bílý štěrk nebo písek a na tom se cestuje dobře, člověk když chce, tak si lehne a prostě jede nákladním vlakem a vidí to úplně jinak, než když si zaplatí jízdenku a cestuje v tom osobáku a může se dívat jenom z okna doleva doprava. Výpravčí jako takový, jako funkce, jeden z jeho úkolů spočívá ve sledování jízdy vlaku a to znamená, že sleduje vlak, jestli jede plynule, jestli není někde třeba přebržděný vůz a může to být i ta situace, jestli tam třeba nejsou nějaké ty osoby, ale to teďka není to nějak častý jev nebo něco, stává se to, ale v poslední dobou už je to strašně řídký jev. Největší strach jsem měl loni, když jsem jel v tom vlaku a začal jsem tak vykukovat ven, tak jsem zjistil, že mě pravděpodobně zahlídl člověk, který pracuje na stavidle, který přehazuje vyhybky, takže při nejbližším zastavení jsem jako docela fakt se strachem okamžitě vyskočil a zdrhal tam ho pryč. Lidé, kteří naskakují na nákladní vlaky, v prvé řadě ohrožují svůj život a zdraví a z právního hlediska by se dopouštění přestupku porušení jiného právního deliktu Českých drah. Ti lidi ohrožují bezpečnost a plynulost provozu. No, to je ten hlavní problém a riskují svoje zdraví. Samozřejmě, že bychom z této dopravy za účasti pracovníků Českých drah vyloučili a pak by zřejmě nasledoval nějaké oznámení správnímu orgánu pro přestupek. Konkrétně, když jsem sloužil tady vedle ve stanici, tak k tomu docházelo a zastavili v následující stanici, než tam zaměstnanci doběhli, už viděli jenom, jak prchají od vlaku, což znamená, těžko je to postihnutelná situace.